Takže jo lidi, já vás zdravím, vítám vás ze serveru MyNest, je to tak kluci? Halo? Halo, kluci? Ano. Je to tak, souhlasí to? Server MyNest? Jo. Výborně, tak jsem se konečně trefil. Jenom jsem vám chtěl ukázat tady s klukama, co tady tvoříme, tak ve volném čase. Právě tady, ježišmarja, jsem se bugnul. Právě se tady pokoušíme zprovoznit farmu navičky, už se tam občas i spavnujou, když teda nejsme poblíž. Mohli bychom to zkusit celou klucí, kdyby náhodou se nám do záznamu něco objevilo. Tak se zkusíme přesunout, tady máme to, tenhle ten náš měřící bod. Jinak osvětlovali jsme podzemí, trošku kopali tady na povrchu, zatím 50 bloků do všech stran, aby jsme věděli, jako tady zavodnili ten prostor. Samozřejmě se to musí rozšířit, asi na 128 mám pocit. A osvětlit pořádně to podzemí, to bude asi největší problém. Jak tady pěkně skáčou ty kluci. Ježišmarja. No, teď se nám to samozřejmě určitě zespavne, protože v podzemí to bude šíleně neosvětlený. A něco už jsme tam teda dali, asi bednu torček, ale není to nic platný. Chce to fakt udělat pořádně. Tak to je asi k tomuhle z tomu. Tady takhle prostě kopeme. Víkend jsme si sem dali, je to dáreček od kde seš? Tamhle, od Levise. Jo, já jsem tě nemohl najít jenom. Takovýhle božkový kluk. Sundej si brnko, aspoň, ukaž se nám. Mám místo, počkej. Tak ho vyhovoď, ježišmarja. Proč se tam nic nechce spavnout zrovna, když to chci ukázat krucinál? Tyjo, takový bohatý věci, dej mi. On to fakt vyhazuje, tyjo. No ukáž. Jo, dobrý, hele. Tak, takhle vypadá, takhle černý. Jsme všichni černý tady, až na... I s kosou. Až na Tondo. Jo, ty nejsi jediný černý, ty vypadáš jako ten nějaký zahradník. Já mám akorát černou hlavu. Hele, ale, už se tam spavnuli. To je parádička. To je, viď? Ono, až se to udělá pořádně, jak to bude bomba tohle. Až se to udělá pořádně. Takový zdroj glowstone, no, avkovací. No to ano. Tak, heleďte se, kluci, já myslím, že by bylo na čase vyrazit směr spavn a ukázat, poslední video bylo vlastně, jak jsme zabíjeli draka s váma, že jo? Souhlasíte? Jo. Souhlasíte. Jo. Tak vyrazíme směr spavn, ukážete, co jste tam vytvořili. A tam vlastně už je Levisi ta farma, viď? Na Iron. Je to tak? No, na spavnu, no. Na Iron. To je takovej ten, co ty... Jo, no, přesně tak. Tak, pokusíme se dostat na spawn. Já myslím, že je to asi 200 bloků tímhle směrem, takže... By to mělo být hned. Klidně mi do toho kecejte, kluci, to se vůbec nestyďte. Já jsem takhle zamlkl, já nevím, co kecat. Jo, ty zrovna. Ale teď mi to trošku cuká, teď se mi to všechno bude načítat, takže... Samozřejmě OBSko. Tak, já už bych ho měl vidět, krucinál. Jsme tady. Jo, tak. A tady mám Levi, si můžeš povyprávět, co tady máš v plánu. Tady jsem. Tak vyprávěj, co tady máš v plánu, ukaž se. Tady bude postavena... Tady je ten portál. Tak bude. No. Moment. Já si stiším zvuky. To určitě. To bylo děsný. Já to slyším od tebe, no. Tak. No, tady, jak je ten portál, tak bude zvonice středová, takové vesnice tady. Ano. Na jednom kopci bude jedna věž, na druhém kopci bude druhá věž. A no. Tady uprostřed by měl být nějaký hrad postavený. To ti dá dost práce, si myslím. No, tak neplánuji skončit, že jo? Tady dole je ty to, tak tam je ta Iron Farma, tady jsou ty skla kvůli dveřím, souhlasí to? Souhlasí to. Jo, a jestli si dobře vzpomínám, tak tadyhle někde je ta díra, kudy se dá vlézt dovnitř. No, tady by měl být potom nějaký bajač, takový skladový, jakoby kovárna, železo, že jo, a podobně. Aby to k sobě pasovalo. Tak se schválně podíváme, jak to produkuje. No, tak to je ale slušný, jako. Já si myslím, že tohle je hodně dobrý. Tak, ale no, teď. To už jsme vzdali hodně z toho. Tak, teď tomu bychom se teda ještě pochlubili. Tak bychom mohli udělat průzkum toho endu, co jste tam tvořili. Co, souhlasí ty? Ano. Tak jo, tak... No, ještě můžeme ukázat tady nebe, že jo? No tak tam stejně musíme. Tam se toho taky hodně změnilo. A koukneme do nedru, jak se tam pokročilo. Jinak, naštěstí je tohle server, který začíná, takže tady mají kluci ještě spoustu možností, jak se všechno udělat podle svýho. Nemusí nic předělávat. Jo, teď ty FPSka, to je mizérie.
Tohle je hodně dobrý nápad s těma stromama, to mě se hrozně líbí. To je fakt bomba. A tady byste měli problém s těma gástama, co? No. Ono by to chtělo asi tu podlahu udělat halblokovou, ne? Pak, no, aby se... menší prostor, aby se nemohli spavnovat do místo. Tak ale... Jako liánama, pavučinama a podobně. Jo, jo, to dá dost práce, no, budiš. Tamhle vlastně cesta do toho, do Wither Farmy, co blbneš? Pomoc! Ale už tady boucha. No, vidím. A to tady takhle pěkně uhasím. Jo, to je pravda, no, to taky nikdy tak nemají, že jo. Jak tohle je výborný nápad s tou pekárnou, já jsem to vždycky dělal jenom na jednu pec, nebo na dvě pece, a dát je takhle dvě za sebe, to mě snad nikdy nenapadlo, jako. Garit zemře. Ježišmarja, to nás mrzí. Hele, tak vyrazíme směr se podívat ten end, ukážeme, vysvětlíte, popovídáte. Pak bychom mohli jít zkontrolovat někoho stavení, ne, co? Třeba Garit. A nebo Levisovo, protože to se mě hrozně líbí. Co, Garite? Máš něco proti? Meč. Gary by mohl jít, Gary to je, my tam Levisovo. OK. Tak, tady vlastně jsme začínali minulý díl, kde jsme se potkali poprvé s touhle partou výborných lidí. Až no, na některý, tady, že ano, Garite? Tak, já už jsem teda tady taky. Tak, jdem na draka. Tady, na draka jdem. Jo, jdem se podívat na, na draka, tak pochlup se, čí je tohle práce. No, Levise zase. Zase Levise, všechno tady oddřel Levis, chudák, ježišmarja. Proto jsme ho sem vzali, ty. Jasně, aby to všechno oddřel. Tak, tohle je fakt pěkný dráček, to, to mě se hrozně líbí. To se hodně povedlo, no. Ježišmarja, tak tady je ten slavný end portál do normálního světa. Takovýhle pěkný schody tady. Holub, no, prej. Bohužel už nejde bugnout ten bedrock, že jo? Aby se zničil. Jasně no, tak to se nějak obestaví, ne? Určitě máš jo, s tím nějaký jo. plán. Máme s tomhle už tady plány. Tenhle ten koridor, nebo jak se tomu nadává, se mi hrozně líbí. Jak je, jak je kolem té cesty. Já jsem kopáč a levý jste designer. Jo, takže jeden to oddře a ten druhý si s tím hraje, to je správný. Prostě hodí chleba, já teď kopu jak černý. je zapotřebí změnit skin. Jinak tahle cesta docela dobrý, ne? Si myslím. Já čekám až černá míš. Jo. Tak a vítejte v paneláku. Vítejte v paneláku na serveru. Tyhle ty ostrůvky, tak těch by tady mělo být údajně víc. Jak je tady ten ostrůvek s tím stromem, tak by se měl udělat i na druhé straně. Já se asi moc nebudu přibližovat blíž, protože... Ježiš, ale už se sem portuju. Tohle to se musí ještě nějak domyslet, anebo budeme dělat, že nám to nevadí. A myslím, jak uvidíme. Je ten účinný, tak to ani nevadí. Proč ty torčky tady, pro boha? Ježišmarja, tak to já jdu pryč, tak to by vyskořil počítač teď. S tím OBSkem to není nic příjemného. Tak tam je prostě farma, no, takhle uzavřená v tomhle paneláčku. Dalo by se říct. Víte, co je sranda, kluci, že teďka jakmile projdeme portálem zpátky, tak já to budu muset střihnout, protože bych se objevil jakoby v tom portálu, co jsem vytvářel já. Nebo tam, kde jsem si dal postel naposledy, takže tohle je panelák, tím bych to asi uzavřel, takhle vypadá Endfarma, je to klasicky přes Endermita, který je tam zavřený v linekartu. Už je to asi 20. Endermit tady na tom serveru, jestli se nepletu. Vždycky nějakým způsobem zahyne nešťastnou náhodou. Protože má jméno třeba jako Navnada, že jo? No, anebo podobně. Tak, doskáču do toho, střihnu to a objevím se u Levise u portálu. Takže zatím. Takže jo, já jsem zpátky. Dostali jsme se teda k Levisovi, který se nám tady pochlubí, co tady tvoří, jak to tady vypadá. Co? Ukáž, provedeš no, nás. Vypadá to tady asi jako v džungli, že jo? Pro džungli, ty jo. Očividně. No, tady ty stromy vysoký. Jo. Smrkový džungli. Jo, smrkový, no. Ale tady pěkný hradby, koukám, to je paráda. No, začínám. Jo. Ty, a tamhle ta věž, ta je bombová. Už se materiál moc nahromadil, tak to těžko využít. Ta věž je bombová, ty jo. Tak tohle já budu se vystřihnout, aby ty lidi nezačali koukat na tebe. To je fakt dobrý tohle. Pěkný hradby. A ty bys nás měl provídat, tak klidně mluv, hele. Tak, tady jsem postavil blok, tady jsem postavil dřevo. Povídej, no, přeháně. No, tady číslo 526. Jo, to znám tady to, no. Já jich mám taky 2842. Aky furt vyrábím další a další. Tak, tady jsme ve věži, designovaný. Pěkný design, torčka dobrá. Tak jako torčky už tu jsou, takže... Počkej, vyskočím sem, schválně. Jo, jsem dobrý.
Tak. Ta věž je bombová, jako. Ta se mě fakt líbí. Jenom jestli není nízká moc. No. Když bych si ji postavil na singlu, tak můžu všechny ostatní budovy bourat, protože bych je musel dorovnat k tomu, co tam mám teďkom, že jo? Nebo k té věži, jakoby. Říká, já schválně udělám tady i. Au. A tak ta věž je stejně velká, aby nevypadala zase moc velká vůči těm hrapům, že? Jasně, no. Nemá někdo jídlo, prosím vás? Mám, ale nedám. Tyjo. A jsem lakomej. Říkám, až půjde na hlad, jo. Jasně. Tak hleď. Tady jsi začal budovat hradby a tamhle koukám, že už máš nějaký baráček. Tak já tě jdu zkontrolovat. Baráček, lomítko, základní sklad. Jasně. Tohle se mi jaký líbí. Hele, ten já tady vystřihnu a přesunu ho na to, na můj single. A řeknu, tohle jsem postavil za kameru, je to pěkný, jak mi to lajkujete. Co? No. To je fakt dobrý, ten se mi líbí. Pokud ho uneseš celý baráček. O, tak znáš to, ne, Vortedit. Ty to převezeš tím kamionem a návěsím. Jo, jo, no. Jinak tady s Tondou Kavy, to je jeden kolega z toho Eurotrucku, který jsem dostal od Lukáše Bonyho jako dárek. Takže spolu teďkom jezdíme. No, heleď. Já myslím, že pro takový ten průvod, s tím, že příště bychom zase ukázali, jak jsme postoupili, třeba na té Witch Farmě a podívali bychom se třeba k Tondovi. Co? Já myslím, že na ten úvod takovej na serveru by to mohlo stačit, ne? To, abych něco postavil konečně. No to už bys měl, no. Ale teď nás odpustí a půjde stavět. No nic. Tak já se tímto loučím. A pak k Garitovi. Ty pojď jako poslední, protože tam furt spíš. Takže já se... Jo. Tak ještě naposledy, já se teda loučím. Mějte se hezky, užijte života. Možná se s vámi rozloučí kluci, co na to říkáte? Ne, já nevím. Takže jo. Tak jo, tak čau. Tak ahoj.